Neděli 11. prosince začne platit nový vlakový jízdní řád pro rok 2017. Většinu tratí v kraji Vysočina čekají pouze drobné úpravy. Vlak s odjezdem v 15.39 ze Žďáru nad Sázavou do Nového Města na Moravě a vlak s odjezdem 16.04 z Nového Města na Moravě do Žďáru nad Sázavou nově pojedou i v sobotu. Dále například večerní vlak jedoucí v pracovní dny z Třebíče do Náměště nad Oslavou nově pojede v úseku Studenec Náměšť nad Oslavou o 20 minut dříve s odjezdem ze Studence v 19.58. Na období únor až červen 2017 plánuje Správa železniční dopravní cesty rozsáhlý výluky v úseku zastávka u Brna Náměšť nad Oslavou. Radek Jaroš o svých letošních expedicích povypráví také v Novém Městě na Moravě. Beseda v pátek 9. prosince začne v 18 hodin. Akce má dobročinný charakter, výtěžek totiž bude věnován vozíčkáři Liboru Zemanovi z Novoměstského domova pro seniory. Student hotelové školy v Havlíčkově Brodě Ondřej Prchal postoupil do finále 4. ročníku celostátní gastronomické soutěže Svačina roku. Odbornou porotu v korespondenčním kole zaujala jeho tortila s avokádem a pomerančem doplněná salátkem z polníčku a rukoli. Držet mladíkovi palce budou jeho kamarádi ve čtvrtek 8. prosince, kdy se na finále v pražských Holešovicích představí celkem 15 soutěžících z 12 krajů České republiky. Vepříkov na Havlíčkobrodsku od Sdružení místních samospráv České republiky získal cenu Naděje pro živý venkov roku 2016. Vesnice, k níž patří ještě 3 kilometry vzdálené Miřátky, je totiž známa konáním celé řady tradičních i originálních společenských akcí. Vedením obce i místním spolkům se do dění v obou místních částech daří aktivně zapojovat obyvatele. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.